Vyhazuješ ty myšky? A právě. Je jich tam všude strašně hodně, že? Tak co stojí do jablko? Co? Co ty myšky? Oni se ještě tam. No. Oni se ale ušlapavají. Jich je tak moc, že oni se ušlapavají. I tam jsou. Úplně šíleně, ale no. By se tam stáli. Tak to by jim nemělo vadit.